Jeden z mnoha projektů, který najdeme již v minulém dokumentu rozvoje linek PIT, je tramvajová trať na sídliště Malešice. Uběhly 3 roky a nikde nic. V tom novém dokumentu se k ní přidala i tramvajová trať z nákladového nádraží Žižkov přes Vackov na sídliště Jarov. A právě na tyto 2 tramvajové tratě se dnes zaměříme. Pojďme se nejdříve podívat na tramvajovou trať do Malešic. Ta je plánovaná kvůli přetíženosti autobusu. Kdyby byla zavedena, sníží se jak prašnost, tak emise. To by obyvatelé Malešic rozhodně ocenili. Tramvajová trať by měla vést z Vinohradských hřbitovů přes zastávky na Palouku, Hostýnská, Plaňanská až na sídliště Malešice. Měly by také vzniknout 2 nové zastávky, Počernická a Tuchorezacká. Do Malešic by měly být prodlouženy celkem 2 denní linky a 1 noční, linky 15, 16 a 91 od Olšanských hřbitovů. Interval by měl být ale až 10 minut, což je podle mě docela hodně vzhledem k vytíženosti autobusu. Díky tramvajové trati by linka 133 nekončila v Malešicích, ale pokračovala by přes Zahradní město na Jesenickou. Zanikla by též nynější linka 195. Mohla by se též zrušit posilová linka 199 ze Žilivského na sídliště Malešice a linka 908 by mohla být nově vedena přes Vackov, Hábrovou a Malešický park. Oblast Vackova doteď nemá žádnou noční linku. Jak dopadly tyto sliby, asi víme. Tramvajová trať nikde, 199 jezdí stále ve své trase, 15 a 91 jak by smet. A jenom 16 se kvůli 500-metrovému pahýlu u Pankráce prodloužila na ústřední dílny dopravního podniku. Mimo jiné tomu pahýlu už jsme se několikrát věnovali. V novém dokumentu rozvoje linek PIT se s tramvajovou tratí počítá, ale s drobnými změnami. Podle nového dokumentu rozvoje linek PIT by se zastávka Počernická nově měla jmenovat Hagibor podle developerského projektu, který má v jejím okolí vzniknout. Nově by se do Malešic neměla podívat linka 16, ale 21 z Radlic. Místo 91 by měla jezdit linka 90 z nádraží pod Baby. Opatření pro autobusové linky se nezměnilo. Jak jsem ale již zmiňoval, toto není jediná tramvajová trať v okolí Malešic, se kterou dokument o rozvoji linek PIT počítá. Ta druhá má začínat tady, na nákladovém nádraží Žižkov a vést na sídliště Jarov. Ale pozor! Výchozí zastávka už se bude jmenovat Nový Žižkov kvůli výstavbě nového sídliště. Vedla by po bývalé železniční trati přes nové zastávky Nákladová a Nad Kapličkou a stávající Malešická a Hábrová. Až sem na sídliště Jarov, kam v současné chvíli jezdí 2 autobusové linky, 146 a 155 s intervalem 10 minut ve špičkách pracovních dnů a 15 minut mimo ní. A také ráno jeden školní spoj linky 267. Podle plánu by se měla jezdit linka 5 ze Slivence s intervalem 10 minut. Linky 146 a 155 by zůstaly skoro bez změny. Zastavovaly by u nové zastávky Nad Kapličkou a jejich interval by byl prodloužen na 30 minut. A tak jsme se dostali až na konec přiblížení těchto 2 tramvajových tratí. Doufáme, že nezůstanou jenom na papíře, jak tomu tak bývá, a že se v této oblasti dočkáme 2 nových tramvajových tratí.